ředitel. Předpoklad je, že se přijme od 1. září. Já jsem asi jsem do této školy. 24 dětí přijímáme. 24 dětí přijímáme. Ti, co se nedostanou, budete muset jít k zápisu do uměstské školy. A tam jsme se dohodli se samosprávou ujezda Radasy, že přednostně budou přijaty kolonijské děti před ostatníma. Takže budou ujezdí jako první kritérium a pak se tam kolonijské děti... Je tam 6 dětí domluvených a od nás se nedostane 5, takže v podstatě máme ty rezervy. Takže všichni, co by spadli bohužel mimo osudí, tak mají zajištěno školu ujezdě na dlasy. Tak a teď předávám slovo panu. Ano. Já jsem vám chtěl říct, protože to probíhám profesně a já si přiznám, že tohle je úplně zbytečná věc, pokud jsou děti všechny. Je tam přesah, pan ředitel mi se vysvětloval dole odschodu. Nejde o to je vzít, to jsou přijatý, ale já už nevěřím tomu, že všichni z nás nastoupí. Pojďme vzít všechny, 29, všichni jsou skóně, mám to si domluvit. Jestli vy nekývejte, pane ředitele, já vás nechám slušně domluvit. Přesně tak, pevný důvod, klíčovej, je to jenom opět víc. Jenom opět, za dobrý důvod. Já nevěřím tomu, že všichni nastoupí z nás. Co když nenastoupí, si vyrosovný třeba jeden nebo dva, jak to budete řešit? Vy říkajte už, že dalším musem, to ani neříkám. Tak to je úplně, ten na správní žalobu, a to je jedno, já tím chci vyrožovat, je to hloupost. A ze třetí, když všichni víme, jak to všechno je, paní Žilky to musí vědět, jak to v té škole bude vypadat, protože jestli se nějakou ve školce od listopadu, kolik bude malý dětí, 5, 6, to umíme vždycky. A za poslední důvod, všichni jsou to kolonijské děti, je to tak? Já se přiznám, vy teď máte šanci, kterou jako 90% všech obcí by za vás jako bojovalo, dalo vám všechny peníze za to, aby tolik dětí, Petr, máte potenciál, že ty děti tady zůstanou, jejich sourozenci tady zůstanou. Když tohle uděláte, diskriminujete nejen ty děti, ale ty sourozenci, jestliže teď tady máte ty příbuzné, nedělejte to, máte skvělou možnost, když budete určitě děti budou pejč, sourozenci budou pejč, rodiče budou pejč, obec přichází ten potenciál. Té komunity. A je to špatné rozhodnutí. Mně to jako jedno, můžeme to klidně tady udělat, můžeme si to sehrát, ale od začátku je to špatné rozhodnutí a vy ho nemusíte dělat. Víte co? A pádom, ještě poslední jenom říct, pojďme se radši bavit prostě, jak to zlepšit tu školu. Jakože máme potenciál, pojďme se bavit o tom, jak se bavit o tom, jak tady vypadá, ta škola je stará, zvenku je to fajn, ve městě to vypadá, tak jak to vypadá, co s tím budeme dělat. To mi přijde smysluplnější. A co se stane? Vy teď vyrůstujete 5 let, děti budou ve stresu, rodiče budou ve stresu, děti budou ve stresu, pak dva nepřijdou další losovačka, to je zase další stres, pak v újezdě to taky není jisté, když vám to někdo slíbil. Takže zase stres. A jenom chci říct, je to úplně zbytečné, protože mluvíme o lidech, kteří tady žijou, budou a chtějí, a žijí tady chtějí. Tečka. A já myslím, tam bylo někdo. Já bych první řadě chtěla říct. Rozhodnutí o počtu přijatých dětí do třídy je plně v kompetenci pana ředitele. My jsme zřizovatel, my jako zřizovatel, ty, kteří se nedostanou, máme povinnost jim zajistit náhradní školu, to je akcisolina. Takže na to odpovídám ředitel, proč vlastně 4 děti a to je jeho kompetence, do toho já nemůžu zasahovat. A ví pan ředitel a potvrdí vám to, že jsem na něho naléhala. Kdyby tam byl přesah třeba 2 děti, aby zvážil rozšíření možnosti přijetí do první třídy. A o tom, jak zlepšovat tady školu, o to se já snažím 3 roky. A já si myslím, že je na té škole vidět. Opravdu. To mi nikdo nemůže tady říct, že bych já jako zástupce teda zřizovatelé se o to nesnažila. Ta škola si myslím, že v současné době funguje velice dobře. Je mi líto, že máme přesah. Loni se nám to povedlo, že jsme byli bez přesahu a vzali jsme všechny děti. Takže teď já k tomu ještě řeknu, že samozřejmě jako děti vidět nemůžete. Existuje něco takové jako školský rejstřík, kde je přesně stanovená kapacita naší školy, což je 630 dětí, kterou my teď po přijetí těch 23 dětí přesně naplníme. Takže já nesmím pustit další děti. Další je velice naivní vize, že by někdo od září, kdo nastoupí, nenastoupil. Zatím se mi to za těch 30 let, co jsem tady nastal. V případě, že by někdo v průběhu té doby do září se rozhodl, že půjde do jiné školy, tak pak udělám opravdu to, co byste tady zasměšnil, ale je to jediné reálné řešení, bude další vylosování z těch, kteří se nedostanou. Takže děkuji za váš názor. Myslím si, že tady obec
dělá pro tuhle školu maximum a ta vaše slova byla sice kritická, ale beru, že to je ovlivněno na této situací. Prosím vás pěkně, s tím současně nic neuděláme, pojďme k losování tak, jak bylo stanoveno. Já poprosím teda video záznam, aby bylo důkazné. Ještě jeden dotaz, už jste to někdy dělali? Už jste někdy osobně? Ano, loni. Loni došlo na losování, protože jsme uspokojili všechny plodějské děti a měli jsme ještě dvě volné místa. Takže letos je to bohužel poprvé, co se to týká i mnohdy plodějství. Mohla tak, ještě teda, jestli ano. Dáme vylosovat i ty další pořadí jako pod čarou? Nebudeme vylosovat pod čarou. Z těch nepřijatých potom by byl los jako takový. Takže prosím pěkně, vítám vás na losování o přijetí žáků z 20 body. Viděli jste, měli jste možnost si prohlédnout, že jsou tady losovací lístky na stejném papíru, stejném rozměru, které budou vloženy do tohoto sáčku. Vidíte, že je prázdný. Možná vás zaujalo, že na jednom lístku je písmeno sice V1515, je to z toho důvodu, že toto číslo založení tam na číslo bylo dvakrát, tak proto je to takto rozlišeno. Takže já teď beru všechny lístky a připomínám, že budeme losovat tedy děti, které budou přijaty. Takže první číslo je číslo 0902. Druhé číslo 0616. Třetí číslo 0250. Další číslo 0641. Další šťastný uchazeč má číslo 2065. Další vylosovaný má číslo 1640. Dalším vylosovaným je číslo 1098. Další los přinesl štěstí číslu 0970. A máme ještě dvě šťastná čísla. Je to číslo 1185. A poslední je číslo 1060. V sáčku zbyla nevylosovaná čísla 1390, V1515, 0816, 0123 a 0982. Tím losování končím a děkuji vám za pozornost.